Máme rád blend taky? Máme zkusit? Kom se k tomni! To jste na tom až může. Jo. Dobrý. Tak jeď. Jo. Díky, chlapi. Ale aby mohli jezdit tady, jeď po tou přišce, jo? Jo, jo. Jo, že máš jeden, to je to. Jo? No, no, on je konec už. Jízdy tady, tady. Ty vole, vidíš, první zkušenost, ty vole. Píče, ale to je nepříjemný, jak to nebrzdí.